Ahoj, pěkné dobré ráno, nebo možná už odpoledne. Včera jsem vám slíbila nový recept, takže už je to tady. A budou to mini muffiny s mozzarellou a šunkou. Můžete je jíst ke svačině, k obědu, nebo přinést na návštěvu s sebou, k vínku, tak jak jsem to udělala já. Dají se dělat i ve sladké variantě. V popisku vám ukážu jak. Bude to tam popsaný. Tak sledujte mě na YouTube, přihlaste se k odběru, protože takových videí teďka budeme dělat víc a budu to dávat hlavně na YouTube. Takže doufám, že vyzkoušíte muffinky, budou vám chutnat a přeju pěknou neděli. Ahoj! Takže napřed pomeleme vločky v mixéru, takhle. A potom k těm pomletým vločkám na mouku přidáme vajíčko, přidáme bylinky, přidáme koření, v mém případě sůl, pepř, chili. Zase rozmixujeme v tom mixéru. Já ráda přidám jogurt nebo kefír. Podle konzistence většinou je potřeba přidat i vodu, protože vločky docela nabobtnají a pak je to těsto moc husté, ale musíte se podívat podle sebe, jakou máte rádi konzistenci, aby to zase nebylo řídké. Pak nasekáme mozzarellu, šunku a těsto hotové můžeme dát do formy a zapéct.